pro lepší náladu. Já už se musím dneska smát, protože my to tady máme jako průchozí to studio. Ano, tady byli plavci, teď tady máme házenkářky z Ostravy Poruby, které startují v sobotu sezónu, tak si je vyspovídáme, jak jsou odpočaté, připravené a naspidované. Holky, ahoj! Ahoj! No jo, tak ještě jim dáme kavčo, jsou nějaké ospalé, jak jste sami slyšeli, a za chvíli se do toho pustíme. Teď si dáme hity, nejdřív Činasky a Hlavolám, a vám přejeme hezké dopoledne. Ano, velmi příjemný song od Činasky, Hlavolám, teď v 9 hodin a 7 minut na Hit Radio Orion, jak jsem slíbil. Máme tady dámy, máme tady slečny a holky z DHC Sokol Poruba, házenkářky. No a samozřejmě je tady také Lukáš Hudeček, který už je připraven s otázkami, tak Lukáši, pusme se do toho. Ano, hezké dopoledne všem posluchačům Hit Radio Orion. V sobotu nám startuje házenkářská Interliga žen, to je soutěž Česko-Slovenska. Máme tady zástupkyně, tedy jak si říkal, DHC Sokol Poruba, je tady s náma golmanka Markéta Doláková, hezký den. Ahoj. Petra Adámková. Ahoj. A také Denisa Adámková, manažerka, řekněme, marketingu a všeho možného v klubu. Dobrý den. Tak, možná jste si všimli jméno Adámková, to je stejné dámy, co vás spojuje. Hned se zeptám na začátek, možná Denisa nebo Petra? Necháme Petru. No, můj otec a manžel vlastně Denisy. Tak, takže vlastně taková druhá maminka. Rodinný podnik. Vypadáte věkově stejně, že jo? Ne. Luky, díky, to ti neodpustím. Ne, pojďme k té házené. Začínáte v netradičním prostředí, budete hrát v nové sportovní hale v Bohumíně, která je vlastně zapsána do knihy českých rekordů, protože je to největší sportoviště se 4 hřišti pod jednou střechou. Jak jste se dostali do Bohumína, Deny? Tak dostali jsme se do Bohumína na základě vlastně domluvy přímo s místostarostou Bohumína, s Igorem Bruzlem, kdy nás oslovil s nabídkou sehrát nějaké exibiční utkání v této nové hale, abychom ji nějakým způsobem pokřtili. No a my jsme se domluvili, že by nebylo zlé tam sehrát první utkání, že by to bylo takové trošku netradiční pro holky, takže se to domluvilo, všechno je v pořádku a můžeme v sobotu startovat v Bohumíně. Holky si vždycky takovou halu přáli, takže vyzkouší, jaké to je jinde než v hale Sareza. Budou to mít těžší, jak oni, tak soupeřky, protože to prostředí neznají, ale já věřím, že nakonec zápas bude stejně kvalitní, jako je v hale Sareza. Petra si to ještě vyzkoušet nemohla, ta zatím koukala pouze na trénink v Bohumíně, protože má zafixovanou levou ruku. Petři, co se stalo? Vyhodilo se mi rameno, když jsem byla na reprezentační akci v posledním zápase. Podaří se ho nahodit do soboty? Jo, no tak to asi ne. Ono už je zpátky, ale ještě není zahojené. Není zahojené. Tak Markéto, vy jste si měla možnost toto vyzkoušet už v té bráně. Jaké to tam je, ta hala je taková rozsáhlá, je trošku jiná třeba než právě tady kousek od nás na Sareze? Tak orientace byla ze začátku těžká, ale jelikož už jsme tam absolvovali 2 tréninky, tak si zvykáme a ještě tam budeme mít v pátek 1, tak si myslím, že to zvládneme. Co se týká palubovky, tak ta je tvrdší a jiný povrch, ale taky se na to dá zvyknout a myslím, že to zvládneme. No tak napadlo, říkáte tvrdší, tak hned vedle je umělka 5. generace, tak co zahrát si to utkání na tom? Jestli by ten balon se asi špatně odrážel o země, museli bychom zrušit kroky a takové některé věci, ale zase by to bylo příjemné na tom trávníku, že jo? Tak my jsme na té trávě měli včera vyklusání a bylo to hodně měkké, takže si myslím, že by s tím některé holky souhlasili. Tak pojďme k tomu, Deniso, vy vždycky chystáte nějakou si marketingovou akci na dané utkání, soutěže. Bude to stejné i v Bohumíně připraveno pro fanoušky? Určitě, bude to stejné i v Bohumíně, chystáme zase házet nějaké merchandisingové zboží do publika, budeme losovat stupenku, tak já doufám, že fanoušci si to užijí jak házenkářsky, tak samozřejmě i po té marketingové stránce bude tam připravený fanshop s novými věcmi, takže je se na co těšit. My budeme v rozhovoru s zástupkyní DHC Sokol Poruba pokračovat za pár minut. Na Hit Radio Orion pokračujeme v rozhovoru se zástupkyněmi DHC Sokol Poruba, tedy házenkářkami a taky marketingovou manažerkou klubu Denisou Adámkovou. Deniso, přímo na tebe, vás totiž čeká také pohárové utkání s portugalským celkem. Jak to aktuálně vypadá, že se ještě neví, jestli budete hrát doma, budete tam hrát obě dvě utkání, anebo to bude klasika doma venku. Tak jaká jsou v této chvíli jednání? Ano, je to pravda, i tento rok budeme bojovat
startovat v poháru Challenge Cup, bude to tentokrát s portugalským Juvelis a stále probíhají jednání, stále nemáme jasno vlastně, na které půdě se to bude hrát, takže já doufám, že ale se v nejbližších dnech rozhodne a naším přáním je samozřejmě hrát obě dvě utkání doma, je to výhodné jako pro holky a to domácí prostředí přece jenom prostě je lepší a uvidíme, no. Každopádně každou chvíli bychom se to měli dozvědět. Tak, teď se ptám Markéty Dolákové, golmanky týmu. Markéto, v sobotu už jsme se o tom bavili, vás čeká první duel se Slaví Praha. Hraje se od 16.30, možná trošku netypicky i čas pro vás. Vy většinou hrajete od 18.00 tady na Sareze, připomínám, hraje se v nové sportovní hale v Bohumíně, ale ten soupeř Slavia Praha, hned na začátek takovýto těžký tým proti vám. Jaké to bude utkání? Tak my máme za sebou těžkou přípravu, tak snad to zužitkujeme a myslím, že vzájemně se oba dva týmy už celkem dobře znají, tak bude záležet na tom, co kdo vymyslel nového a možná i trochu, jak se kdo popere s tou novou sportovní halou a s jiným prostředím a věřím, že to zvládneme a porazíme. Petro, vás se nebudu ptát na Slávii, protože u vás je teďka to těžké s tou rukou, bavili jsme se o vyhozeném rameni na levé ruce, ale samozřejmě zapojíte se do sezóny, tak jak to bude vypadat, jak si myslíte, že ta sezóna pro vás bude pro Sokol Poruba, vždycky je tam ta ambice boje o medaile, tak já myslím, že letos asi nic jiného. Tak určitě máme ambici bojovat o medaile. Jsme mladý tým, ambiciózní a myslím, že budeme muset hrát hodně kolektivně, protože se budeme muset podílet na tom, aby jsme, protože tam není vlastně žádný vůči typ pořádně, tak se budeme muset podílet všichni na tom, aby jsme vyhrávali ty zápasy a snad to zvládneme teda, no. Zvládnete, kdo bude ten nejtěžší soupeř letos, loni královal Most, předtím vlastně tady bylo ještě další, třeba Veselí bylo na tom velmi dobře, i když loni už to tak nebylo, bylo to rok zpátky, Veselí bylo takovým tahákem dlouho té soutěže, objevil se tu Most, ta Slavia byla standardem, vy jste se objevili, tak kdo bude tím dalším silným soupeřem? No, myslím si, že určitě Slavia zůstává, tam se ten kádr moc neobměnil, v Mostě to obměnili celkem dost, tak to ukáže až čas, jak si povede. A myslím si, že teďka bude hodně silná i Olomouc. Tam přišli další asi tři hráčky. A myslím, že budou mít ambice bojovat o ty nejvyšší příčky. A já vás do toho mikrofonu nepustím, protože vy jste byla na repre, to jste říkali, že jste si vyhodila to rameno, tak hecujete se třeba s kolegyníma z reprezentace právě z těch jiných týmů? Je tam nějaké takové to zdravé hecování, nebo prostě když jste na repre, tak o tom vůbec nemluvíte? Spíš ne. My tam spíš se snažíme udržovat toho kolektivního ducha, netáháme tam věci z klubu vůbec. No a po Coldplay budeme pokračovat v našem rozhovoru s házenkářkami DHC Sokol Poruba. Markéta Doláková, Petra Adámková a Denisa Adámková, zástupkyně DHC Sokol Poruba s námi ve vysílání Hydrádia Orion, bavíme se o házené. Deniso, my jsme loni udělali takovou společnou akci v Avionu Shopping Park, kde my chlapi jsme se holili ty naše kníry a vy jste tam zase předávali šek Maximovi z krásného kalendáře. Jak to bude vypadat letos? Vymýšlíte zase nějakou charitu? Ano, samozřejmě, jako každý rok snažíme se vymyslet nějakou marketingovou akci, která bude mít tento charitativní směr. Plánujeme další kalendář, trošku jiný, myslím si, že bude taky krásný, tak jako se povedl ten loni, troufám si říct. No a samozřejmě najdeme i zase nějakého dalšího človíčka, který potřebuje pomoc a určitě bude mít charitativní směr i tento kalendář. Minulý rok se to velice vydařilo, jak pro toho malého Maxima, tak vlastně celkově jako akce, samozřejmě i díky Hydrádiu Orion a díky holení kníru vás tady moderátoru v rámci akce Movember, takže já nevidím důvod, proč to nezopakovat a nebýt ještě lepší, než tomu bylo loni. Mm-hmm. Holky, tak já se vás zeptám na ten kalendář. Markéto, já jsem viděl jednou kalendář Olomouce, myslím to bylo, a holky tam byly skoro celé nahé, tak co vy, jdete do toho letos takhle, nebo zase to bude nějaký industriál, jak prostě vypadá Ostrava? Markéta jako první. Do nahého kalendáře bych určitě nešla a už ten loňský, kde jsme byli jako drsné sokolky, tak moje rodina mě nepoznala ani na jedné fotce, jenom si museli přečíst jména, takže si myslím, že to bylo zajímavé jak pro ně, tak pro ostatní lidi. Co Petra, je více odvážná, anebo taky raději oblečená někde v drese nebo v nějakém slušném oblečení? Jo, já taky určitě raději oblečená.
Nedávám jako přednost nahotě. Deniso? Já jestli můžu ještě k tomu něco říct, tak k tomu minulému kalendáři, jak říkala Markéta, tak Markéta teda vyhrála na tom kalendáři opravdu proměnu roku, protože jsme z holek udělali drsné sokolky, přičemž byly všechny opravdu krásné a většina lidí je zná ve sportovním oblečení v bráně, takže se ani nedivím teda, že Markétu nepoznali, protože my sami jsme teda koukali, co jsme s Markétou udělali. A co se týče té nahoty, tak já teda moc takovéhle kalendáře nezastávám. Myslím si, že se dá zaujmout ty lidi i jiným způsobem a můžu prozradit vlastně, že tento kalendář bude taky mít spojitost se Sokolem a bude to jemně teda... Takhle, minule byly víc oblečené, Markéta se tam trošičku vzadu kácí k zemi. Teďkom nebudou tolik oblečené, ale samozřejmě budou oblečené a nebude to prostě takhle nějaké moc erotické, nebo takhle to vůbec ne. Bude počkáme to... ještě rok a pak už to bude víc. No. Každý rok trošku půjdeme oblečení. Děvčata, já vám moc děkuji, že jste dorazili k nám do studia Hydrádia Orion. Připomínám první utkání DHC Sokol Poruba v sobotu v nové sportovní hale v Bohumíně od 16:30. Kapacita haly něco kolem 180 míst na sezení, ale je připraveno i to, že by se lidé mohli postavit podél hřiště, což by mohlo být hodně atraktivní a zajímavé a překvapivé třeba pro slávistky, vy už na to můžete být připraveny, že jo, takže hodně štěstí v celé sezóně, ať se vám to vydaří, ať si sáhnete na tu placku, ať je třeba zase po těch, když to dáme celé konec příští sezóny po 3 letech zlatá, takže mějte úspěšnou sezonu. Díky, že jste dorazili do studia. Děkujeme, ahoj. Naschle. Naslyšenou, my taky děkujeme. Hit Radio Orion. Pro lepší náladu. Hit Radio Orion. Orion. Pro lepší náladu. Hit Radio Orion.